Dobrý den, vítejte na jednotce intenzivní a resuscitační péče novorozeneckého oddělení Fakultní nemocnice Olomouc a ráda bych vás se svými kolegy zde provedla. Pojďte se mnou podívat. Naše novorozenecké oddělení je součást perinatologického centra, to znamená, že se sem koncentrují všechny patologická riziková těhotenství vlastně z celého našeho regionu. S tím, že pokud se u těhotné rozvíjí porod předčasně, tak je vlastně převezena sem, říká se tomu transport in utero, a ten porod potom proběhne tady. U nás se ročně narodí asi 2300 novorozenců, ne všichni potřebují intenzivní péči, naprostá většina zůstává s maminkou na oddělení fyziologických novorozenců, ale část těch novorozenců skončí na jednotce intenzivní resuscitační péče. A to jsou právě převážně ti nezralí novorozenci, ti, kteří se narodí před 33. týdnem, protože pokud ten novorozenec je předčasně narozený v 34. týdnu a výše, tak většinou nějakou intenzivní péči nepotřebuje a může být klidně s tou maminkou na oddělení fyziologických novorozenců. No a čím ten novorozenec nezralejší vlastně, tak tím také tu intenzivní péči potřebuje delší dobu. U těch extrémně nezralých to bývá i několik týdnů nakonec. Ale abychom nemluvili jenom o nezralých, samozřejmě máme tu i donošené novorozence, těch je teda jakoby méně. A jsou to děti, které mají nějaký problém třeba s dýcháním nebo s krevním oběhem, což bývá třeba novorozenci po proběhlé porodní asfixii, což je nedostatek vlastně kyslíku, nebo se může jednat o nějakou závažnou infekci u toho novorozence. Těch diagnóz je celá řada. Můžou to být i některé vrozené vývojové vady, které se potom tady u nás vlastně řeší v nemocnici. To jsou převážně vrozené vývojové vady zažívacího traktu. Míváme i novorozence po neurochirurgických operacích. Ale zase některé vady se koncentrují, třeba konkrétně srdeční vady, ty se koncentrují přímo v dětském kardiocentru v Praze Motole. Ale na druhou stranu občas se stane, že i ten dětský kardiochirurg přijede jednou za čas i k nám, protože třeba máme ty nezralé novorozence, kteří mají problém třeba s otevřenou tepenou dučejí. A pak je lépe, když ten novorozenec je odoperován přímo na té jednotce intenzivní resuscitační péče, což je u nás, a přijede vlastně ten kardiochirurg i stojí svojí sestrou a odpadá takový složitý transport tady toho extrémně nezralého novorozence, často na umělé plicní ventilaci. No my v současnosti máme tady na intenzivní péči 10 až 12 tady těch intenzivních lůžek podle potřeby. Dále můžeme využívat 10 lůžek na oddělení intermediární péče. A to bych řekl, že v současné době je to pro nás dostačující kapacita, protože v posledních letech se u nás výrazně snížila vlastně doba hospitalizace. Takže s tím problém nemáme. Naši lékaři a sestry zajišťují transport patologických novorozenců, ti, kteří se nenarodili tady u nás v centru a potřebují intenzivní péči, tak zajišťuje vlastně transport těchto novorozenců z okolních pracovišť, to znamená z našeho regionu, jako je Prostějov, Šumperk, Štenberg, Přerov, dokonce i Jeseník. A občas se stane, že využíváme i právě leteckou záchrannou službu a tam se jedná spíš o sekundární transport, že my to dítě potřebujeme přesunout z našeho centra někam dál. Konkrétně nejčastěji se jedná o nějaké kritické vrozené srdeční vady, které vlastně se operují nebo kde ten management probíhá přímo v dětském kardiocentru, což je tady v Praze v Motole. Role sestry je naprosto klíčová, každý v tom týmu má svoji úlohu. Ta sestra je vlastně s tím miminkem neustále v kontaktu. On novorozenec vám nedokáže říct, jaký má problém nebo že ho něco bolí, ale ta sestra to prostě na něm pozná a může na to lékaře upozornit, takže spoléhá na lékaře a lékař spoléhá na ní. A ta sestra spoléhá, že ten lékař zase ten problém vyřeší. Takže já si nedovedu představit pracovat bez sestry. Pro mě by to bylo jako, by chirurg pracoval bez ruky. Myslím, že je nejlepší vlastně na té práci ta výjimečnost.
protože my se stáváme součástí nejenom toho procesu jako zdravotnického, toho, že vlastně pečujeme o ty děti v inkubátorech a tak, ale my se stáváme součástí celé té rodiny. Jsme s tou rodinou ve chvíli, která je vlastně strašně pro ně důležitá, která je křehká. Vlastně ty děti, stejně jako ty rodiče, jsou zranitelní a vytváří se vlastně vazby. A myslím si, že to přináší i do budoucna jakoby pro nás, ale hlavně pro ty rodiny vazby. Že to nepustíme prostě, že nepřijde pacient a za 2 hodiny odejde a my si na něj za týden nespomeneme. To se u nás prostě nestává a to si myslím, že je na tomto hezký, že vlastně ty rodiny nebo ty rodiče, když je potkáme někde, že nám to připomenou. Jo, vy jste ta sestřička, co mi poprvé ukázala miminko. A i když já už si to třeba úplně nepamatuju, tak je to výjimečný. To, co vlastně vím, že jsem s nima byla ve chvíli, kdy to pro ně bylo prostě nejdůležitější na světě. Někdy je to těžký, někdy obzvlášť, jsou to takový ty případy, kdy těm rodičům a těm miminkám poskytujeme takovou péči, která je v rámci perinatální paliativní péče. To jsou vlastně děti, které se buď rodí s nějakým těžkým handicapem, nebo se narodí už jako zemřelé, anebo zemřou krátce po porodu. Tak potom je to těžké asi úplně nejvíc a je to těžké v tom, že vlastně ta rodina má úplně jiná očekávání. Má být všechno zalité sluncem, má být všechno krásné a stane se tohle, takže potom je to hlavně o té komunikaci, o tom, co těm rodinám poskytneme jako za takovou tu péči, která je vlastně v důsledku toho, co se stalo. Byla tady maminka po císařském řezu, která měla intrakraniální krvácení, byla hospitalizovaná na ARU, po nějaké době se jí stav zlepšil a mohli jsme Teresku mamince přivést, bylo to jejich úplně první setkání. A v moment, kdy jsem vlastně tam stála, držela jsem Teresku, dávala jsem jí mamince na hrudník, všude stála kolem její rodina, tak to bylo pro mě jako docela silný zážitek, protože mi úplně tekly slzy. A nakonec maminka se zlepšila a nakonec mohli spolu odejít domů, což je vlastně to nejhezčí, co může být, když maminka s miminkem spolu odejdou domů. Tak tohle jsme my, jednotka intenzivní a resuscitační péče novorozeneckého oddělení Fakultní nemocnice Olomouc. Na závěr bych chtěla poděkovat celému týmu za vykonanou práci a prezentaci našeho oddělení. Díky vám můžeme dělat rodiny šťastnější.